Život je jako klikatá cesta, plná výzev a překážek. Občas se na ní můžeme ztratit. Zmocní se nás pocity nejistoty, strachu a smutku. V takových chvílích je snadné propadnout beznaději a zoufalství. Existuje však odvěká moudrost, která nám může pomoci znovu najít směr a naplnit naše srdce klidem a nadějí. Tato slova útěchy a povzbuzení jsou jako maják v bouři, jako laskavý hlas, který nás vede zpět na správnou cestu. Mají moc rozptýlit temnotu a prozářit naší duši jasným světlem poznání. Připomínají nám, že nejsme na své pouti sami a že vždy existuje naděje, ať už čelíme jakýmkoli nesnázím. V dnešním příspěvku se společně vydáme po stopách této nadčasové moudrosti. Odhalíme, jak nám může dodat sílu a odhodlání čelit i těm nejtěžším životním zkouškám. Naučíme se, jak ji využít jako zdroj vnitřní rovnováhy a duchovního růstu. Nechte se inspirovat a objevte skrytou sílu, která ve vás dřímá. Zažijte, jak vás tato osvícená slova mohou provázet na každém kroku vaší životní i duchovní cesty. Važte si přítomného okamžiku. Jedna z nejcennějších perel moudrosti nás učí, že jediná skutečná realita se odehrává v přítomnosti. Často se necháváme unášet vzpomínkami na minulost nebo obavami z budoucnosti, ale opravdové štěstí a vnitřní klid můžeme nalézt pouze v tom, co prožíváme tady a teď. Přítomnost je vzácný dar, který si zaslouží naší plnou pozornost a uvědomění. Když se naučíme vědomně vnímat každý okamžik a prožívat ho s bdělou myslí, dokážeme se odprostit od tíhy starostí a plně se ponořit do krásy přítomného momentu. Kultivujte schopnost být plně přítomen v každé vteřině svého života. Vnímejte božskou podstatu, která prostupuje každým nádechem a výdechem. Uvědomte si, že právě tento přístup je klíčem k dosažení opravdové radosti a osvobození od břemene nekončících obav. Přítomný okamžik je tím nejcennějším, co máme. Važme si ho, prožívejme ho s vděčností a otevřeným srdcem. V jeho obětí nalezneme mír, pochopení a hluboké naplnění, po kterém naše duše tolik touží. Ovládněte sílu svých myšlenek. Druhá perla moudrosti odhaluje nesmírnou moc, kterou mají naše myšlenky. Způsob, jakým přemýšlíme, formuje naši realitu. Negativní myšlenkové vzorce nás mohou snadno strhnout do víru starostí, úzkostí a pocitů neštěstí. Když se přistihnete, že jste se ocitli v takovém začarovaném kruhu, je důležité si připomenout, že máte schopnost své myšlenky ovládat a nasměrovat je žádoucím směrem. Vědomně zaměřujte svou pozornost na pozitivní aspekty života. Pěstujte myšlenky, které ve vás vyvolávají pocity radosti, vděčnosti a vnitřního klidu. Je to jako trénink mysli, vyžaduje to čas, úsilí a trpělivost, avšak odměnou za tuto práci na sobě je schopnost proměnit svůj vnitřní svět a přitáhnout do života více spokojenosti a naplnění. Uvědomte si, že svými myšlenkami vytváříte svou vlastní realitu. To, na co se soustředíte, roste
a sílí. Staňte se tedy vědomým tvůrcem svého života tím, že převezmete kontrolu nad svou myslí a naplňte ji lásky plnými, povznášejícími myšlenkami a sledujte, jak se vaše vnější okolnosti začnou proměňovat k lepšímu. Pamatujte, že v každém okamžiku máte možnost volby. Volby, jak budete myslet, cítit a jednat. Využijte tuto moc moudře a s rozmyslem. Vaše myšlenky jsou semenem, ze kterého vyrůstá vaše budoucnost. Zasévejte semínka štěstí, lásky, prosperity a sklízejte plody naplněného života. Umění pustit a důvěřovat. Třetí perla moudrosti nás učí, jak důležité je umět se oprostit od lpění. Často se křečovitě držíme věcí, lidí nebo situací, které v nás vyvolávají obavy a úzkosti. Snažíme se mít vše pod kontrolou, ale pravda je taková, že nad mnoha aspekty života kontrolu mít prostě nemůžeme. Skutečná svoboda přichází ve chvíli, kdy se naučíme pustit a důvěřovat vyššímu řádu. Když dovolíme životu, aby se odvíjel přirozeným tempem, bez našeho neustálého zasahování a lpění, objevíme nový druh vnitřního míru a vyrovnanosti. Nechat věci plynout znamená věřit, že vše se děje z nějakého důvodu a v souladu s božským plánem. Je to projev hluboké důvěry v moudrost vesmíru, která přesahuje naše omezené chápání. Když se naučíme spolehnout se na tuto vyšší inteligenci, pocítíme obrovskou úlevu od břemene starostí a zodpovědnosti. Samozřejmě to neznamená, že bychom měli být pasivní a nečinní. Spíše jde o to najít rovnováhu mezi aktivním přístupem k životu a schopností přijmout věci, které nemůžeme změnit. Je to umění rozlišovat, kdy je čas jednat a kdy je čas pustit a nechat život plynout svým tempem. Cvičte se v umění pouštění a důvěry. Uvědomte si, že nejste zodpovědní za všechno, co se ve vašem životě děje. Dovolte si spočinout v náručí vesmíru a věřte, že vše se odvíjí přesně tak, jak má. V této důvěře naleznete hluboký klid a pocit sounáležitosti s rytmem života. Síla vděčnosti. Čtvrtá perla moudrosti odhaluje transformační sílu vděčnosti. I v těch nejtemnějších chvílích života, kdy nás sužují starosti a pocity beznaděje, vždy existuje něco, za co můžete být vděční. Pěstování vděčnosti má moc změnit náš pohled na svět a připomenout nám, že i uprostřed těžkostí lze nalézt krásu, požehnání a důvody k radosti. Udělejte si každodenní rituál, během kterého si budete zapisovat věci, za které jste vděční. Mohou to být maličkosti, jako je vůně raní kávy, úsměv milované osoby nebo klidný moment o samotě. Uvědomování si těch drobných požehnání vytváří vlnu pozitivní energie, která má moc rozptýlit chmury starostí a otevřít naše srdce pro radost a štěstí. Vděčnost je jako maják v bouři života. Když se naučíme být vděční za to, co máme, i za lekce, které nám přináší náročné situace, začneme vnímat svět v novém světle. Vděčnost nám pomáhá přeladit naší mysl z nedostatku na hojnost, z obav na důvěru, z negativity na pozitivitu. A pravidelným cvičením vděčnosti postupně zjistíte, že vaše starosti ztrácejí na síle.
když si uvědomíte, kolik dobrého ve vašem životě je, když dokážete ocenit i zdánlivě obyčejné věci, vaše mysl se začne soustředit na to, co máte, namísto toho, co vám chybí. A s tímto posunem v perspektivě přichází i větší vnitřní klid a schopnost pustit starosti z hlavy. Udělejte si vděčnost svým každodenním společníkem. Nechť prostupuje každým okamžikem vašeho života. S vděčným srdcem budete schopni čelit i těm největším výzvám s odvahou, moudrostí a vnitřní silou. Vděčnost vám otevře dveře k hlubšímu prožitku radosti, naplnění a životního uspokojení. Léčivá moc lásky a soucitu. Pátá perla moudrosti nám připomíná důležitost lásky a soucitu. Ve chvílích, kdy nás sužují starosti a cítíme se nešťastní, je snadné propadnout pocitu osamělosti a izolace. Je však důležité si uvědomit, že v těchto pocitech nejsme sami. Miliony lidí po celém světě prožívají podobné výzvy a bojují s vlastními démony. Klíčem k překonání těchto těžkých období je pěstování lásky a soucitu k sobě samým i k ostatním. Když se naučíme přistupovat k sobě s laskavostí, trpělivostí a porozuměním, dokážeme lépe čelit starostem a nesnázím. Místo sebekritiky a tvrdosti k sobě samým si dopřejme péči, podporu a povzbuzení, které bychom nabídli dobrému příteli. Stejně tak je důležité projevovat soucit a porozumění vůči druhým. Uvědomme si, že každý člověk bojuje s vlastními výzvami a bolestmi. Když k ostatním přistupujeme s otevřeným srdcem a empatií, vytváříme atmosféru přijetí, ve které se starosti a trápení snáze rozpouštějí. Láska je tou nejmocnější silou ve vesmíru. Má schopnost uzdravovat rány, překonávat překážky a proměňovat životy. Když naplníme svůj život láskou k sobě i k druhým, když se obklopíme láskyplnými vztahy a prostředím, zjistíme, že břemeno starostí se stává lehčím a snesitelnějším. V zářivém světle lásky a soucitu nacházíme útěchu, naději a vnitřní sílu. Naše starosti ustupují do pozadí a my se znovu spojujeme s radostí, klidem a naplněním, které jsou naším přirozeným stavem. Milujte sami sebe, milujte ostatní a dovolte lásce, aby prostoupila každou buňku vašeho těla i každý kout vašeho života. V obětí lásky a soucitu naleznete uzdravení, moudrost a schopnost povznést se nad starosti a utrpení. Osvobozující síla odpuštění a smíření. Šestá perla moudrosti odhaluje transformační moc odpuštění. Často si v sobě neseme bolest, hněv a trápení, způsobené konflikty, nedorozuměními a zraněními ve vztazích. Tyto negativní emoce nás svazují a brání nám žít naplněný a radostný život. Odpuštění je však klíčem k osvobození. Je to dar, který dáváme především sami sobě. Když se rozhodneme odpustit těm, kteří nám ublížili, i sobě samým za vlastní chyby a selhání, uvolňujeme sevření, které nám svírá srdce. Tíha minulosti se začne rozpouštět a my se znovu nadechneme svobody a lehkosti.
Odpuštění nám otevírá dveře ke smíření. S druhými i se sebou samými umožňuje nám zahojit rány z minulosti, oprostit se od hořkosti a znovu obnovit narušené vztahy. S odpuštěním přichází soucit, porozumění a schopnost vidět situace z vyšší perspektivy. Když se naučíme odpouštět, zjistíme, že starosti a nespokojenost ztrácejí svou moc nad naším životem. Namísto lpění na křivdách a bolestech, minulosti i přítomnosti, se otevřeme přítomnosti a možnostem, které před náma leží. Odpuštění nám dává křídla, abychom se vznesli nad omezení a utrpení a našli mír a vyrovnanost. Samozřejmě, odpuštění není vždy snadné. Vyžaduje odvahu, pokoru a ochotu pustit se starých vzorců. Je to proces, který vyžaduje čas a trpělivost. Avšak odměnou za tuto vnitřní práci je pocit hluboké úlevy, svobody a radosti. Praktikujte umění odpouštění ve svém životě. Odpusťte druhým a odpusťte především sobě. A nechte minulost odplynout. S každým aktem odpuštění se budete cítit lehčí, svobodnější a více v souladu sami se sebou i s životem kolem nás. V prostoru smíření a soucitu, který vytvoříte, nebude místo pro starosti a nespokojenost. Naleznete zde pouze lásku, moudrost a hluboký klid. Dar vnitřního ticha. V hloubi našeho bytí, ukrytý pod vrstvami každodenního schonu a hluku, se nachází pramen nekonečného ticha. Toto vnitřní ticho je svatyní klidu, mírem, kde se můžeme oprostit od starostí a zmatku vnějšího světa a znovu se spojit se svou nejhlubší podstatou. Když se cítíme přehlceni životními výzvami a náročnými situacemi, je důležité naučit se čerpat z tohoto vnitřního zdroje. V tichosti naší mysli můžeme nalézt odpověď na palčivé otázky. Moudrost, která nás provede bouřemi života a uzdravující balzám pro naší duši. Vnitřní ticho je místem, kde se setkáváme sami se sebou na nejhlubší úrovni. Je to prostor, kde můžeme naslouchat jemnému hlasu intuice a nechat se vést moudrostí našeho srdce. V tomto posvátném tichu se rozpouští hranice mezi námi a vyšším vědomím, mezi naší individualitou a jednotou všeho bytí. Praxe meditace a vědomého zastavení nám pomáhá kultivovat a prohlubovat naše spojení s vnitřním tichem. I jen pár minut denně strávených v tichosti, kdy se oprostíme od neustálého proudu myšlenek a starostí, může mít hluboce transformační účinek na náš život. Když se naučíme pravidelně se nořit do tohoto vnitřního ticha, zjistíme, že se stává naším věrným průvodcem a učitelem. V jeho přítomnosti se starosti a obavy rozplývají jako mlha v raním slunci a my nacházíme vnitřní sílu, moudrost a jasnost, které nám pomáhají čelit výzvám života s větší lehkostí a nadhledem. Dopřejte si ten dar vnitřního ticha. Vytvořte si ve svém každodenním životě prostor pro stišení
a obrácení se dovnitř. Naučte se naslouchat hlasu své duše a nechte se vést její moudrostí. V hlubinách ticha naleznete nekonečný zdroj klidu, uzdravení a posvátného spojení se sebou samými i s celým vesmírem. V dnešním uspěchaném a často stresujícím světě mohou být tato nadčasová moudra majákem naděje a zdrojem hlubokého vnitřního klidu. Připomínají nám, že bez ohledu na výzvy a starosti, kterým čelíme, máme vždy moc utvářet svůj vlastní prožitek štěstí a spokojenosti. Klíčem je naše vnitřní nastavení, způsob, jakým vnímáme a reagujeme na okolní svět. Když si osvojíme umění přítomnosti, všímavosti, odpoutání se, vděčnosti, lásky a soucitu, zjistíme, že se náš život začne proměňovat k lepšímu. Tyto principy se stanou naším kompasem na cestě životem. Ukazují se nám směr k trvalému pocitu naplnění a radosti. Nechť jsou pro vás tato slova nejen inspirací, ale i praktickým průvodcem na vaší osobní cestě k vyrovnanému a svobodnému životu. Každý den můžete vědomně volit, jak přistupovat k sobě, k druhým i k životním situacím. S každou volbou ve prospěch přítomnosti, vděčnosti a laskavosti se budete přibližovat ke skutečné podstatě vnitřního míru a štěstí. Pamatujte, že jste strůjcem svého vlastního života. Klíče ke spokojenosti a naplnění již nosíte ve svém nitru. Mějte odvahu naslouchat hlasu svého srdce, důvěřovat své intuici a kráčet cestou, která rezonuje s vaší nejhlubší pravdou. A s každým krokem se budete probouzet do větší moudrosti, lásky a pochopení smyslu vaší jedinečné životní pouti.